Dobrý den, já se jmenuji Jana Kaštánková, jsem architektka a vítám vás v samotném centru města Brna, kde se zastavíme ve škole architektury, nejmenší škole světa. Ale nejdřív si řekneme něco málo k její poloze, protože se vyskytujeme na dávné obchodní stezce, která vedla uličkou původně pomenovanou Malou, dneska Peroutkovou, od Brněnské brány směrem dolů k nádraží k takzvané Židovské bráně. Zajímavostí je, proč se ulička Peroutková jmenovala Peroutková, nikoliv po Ferdinandu Peroutkovi, nýbrž protože v horní části probíhal drůbeží trh, takže podle Peroutky drůbeží Peroutky vyloženě. No a možná teda, protože teďka je nás tady málo na náměstí, tak možná uslyšíte postupně i ten dusot koní, co tady procházeli na obchodní stezce, nebo nějaké pokřikování vetešníků a obchodníků, kteří tady měli krámy. Bývaly tu masné krámy, chlebné lavice, velice pestré to tady bylo. Možná oproti dnešku daleko víc. Ještě doplním malou zajímavost k samotnému domu, kde škola sídlí. Že jak vidíte, a mnozí z vás, respektive asi všichni, znáte restauraci Špalíček. Původně byl dům, do něho byl vstup z části Zeleného trhu, nikoliv z části nad Zeleným trhem, nebo z té niky, která je nad Zeleným trhem. A byl přístupný i z několika vchody z této části, nejenom ze Zeleného trhu. Můžeme se podívat, jak to vypadá v domě a blíž k dnešnímu vstupu. Dům je vlastně součástí takzvaného malého špalíčku brněnského, který tvoří 4 domy, původně s gotickým základem, později předělány do renesančního stylu, a který přímo tenhle ten dům koupil Ondřej Erna, architekt, a potom jeho syn Jan Křtitel Erna dokonal vlastně celou tu renesanční přestavbu. Tady už jsme dokonce u pamětní desky, kterou tu pánové mají, a přistupujeme k hlavnímu vstupu do pater nad restaurací Špalíček, kde sídlí škola architektury Lidské Mraveniště. Zvu vás dál z horního rynku přímo dolů na stavby, kterou Jan Křtitel Erna opravil. Tady jsme zřejmě v té gotické nejstarší části domu, a jak si můžeme tady všimnout, jednak na zdi, jednak na zemi, tak v této části je ještě část domu, která není prozatím propojena, protože došlo na konci 60. až na začátku 70. let došlo k radikální přestavbě celého komplexu Malého Špalíčku, a v rámci té vlastně už, protože to bylo v letech, kdy se nedbalo na majetkové vlastnictví, tak došlo k propojení, která nebyla zcela v pořádku, a to se do dneška napravuje. My jsme přešli kolem cedule Open House Brno, a já bych měla vysvětlit, proč vlastně se škola účastní Open Houseu. Je to hlavně z důvodu, aby jsme dali možnost novým dětem, novým mladým studentům odhalit tajen architektury, která je pro mě komplexní vědou. Asi je to takový nejbližší přirovnání, který k tomu můžu říct. A dál se ještě rozpovídám nahoře. Tady v této části je zajímavost, protože za těmito dřevěnými dveřmi se nachází schody do sklepení, ke kterému se váže nejedna pověst, ale jedna z nich je, že je dům propojen
přes chodbou podzemní, přes kašnu Parnas až do divadla Reduta. Nevíme, jestli ta pověst je pravdivá, nicméně zajímavá je. Něco málo připomenu k osazenstvu domu, které bylo spíš nějak více, protože bylo nemálo významné. Naopak, dům koupil předek současných majitelů, pan, teď doufám, že to řeknu dobře, Ottokar Křiviš, který v domě chtěl zřídit notářství. Ke zřízení došlo v nějaké omezené míře, možná, že to byla jedna kancelář. A o to ještě zajímavější byl zase jeho tatínek, amatérský speleolog, také notář ve Žďánicích, archeolog a speleolog, který se spustil na dno macochy, pobyl tam údajně 2 dny. Více k němu najdete zase na Wikipedii. A vlastně, jak kdyby ten dům přitahoval podobně založené lidi, je současní obyvatelé, nebo osazenstvo spíš než obyvatelé, tak jimi je mnoho právních kanceláří. A také ta umělecká část, kterou zosobňuji já. Protože dejme tomu, že architektura nemá daleko od archeologie, jakkoliv se to snažím neustále vysvětlovat, že architekt nekope, že architekt kope jenom základy, nikoliv vykopávky. Ale určitě jsou obě dvě spojeny právě historií, objevováním souvislostí a dalším. A už jsme před rokem na školy, najdu správný klíč, aby si mohli vstoupit dovnitř. A abyste viděli, že je opravdu nejmenší na celém světě. Tady je vstupní konzultační ateliér, kde poskytujeme konzultace. Dalším důvodem, proč škola sídlí, nebo ne škola, proč sídlí zrovna v tomto domě, tak, nebo možná tím důvodem je i někdejší existence školského úřadu v těchto prostorách, kam chodívala moje maminka vyřizovat úřední záležitosti, co by paní učitelka. A tady vám můžu ukázat, jak vypadal zelený trh kdysi dávno, jak odlišně vypadal dům, kde vlastně vidíme dům a přístupy ze zeleného trhu, jinak vypadala střecha a v podstatě, i když je toto snímek z konce 70. let, tak ale zachoval hmotu i tvář, i barvu, takovou, jako jsme viděli venku a vidíte každý z vás, když se ven dostanete. Tady ve skárce můžeme ukázat malý špalíček. To je opravdu jedno z nejstarších dochovaných osídlení nebo částí osídlení, Brněnská brána a jedna ze 2 cest, jedna k Židovské bráně a potom ta druhá horní starobrněnskou a horní částí Zeleného trhu k Měnínské bráně. To byly 2 hlavní trasy historické, obchodní, které procházely touto částí Brna. Těch záběrů na staré náměstí tady mám ještě víc na zdi. No a můžeme se potom pomalu přesunout do učebny, kde se odehrává hlavní část školy. Teď už jsme v učebně, která se proměňuje variabilně tomu, jaké akce tady probíhají. Teď zrovna tady máme měsíc opuštěný New York v podstatě, který jsme rozestavili s dětmi v kroužku Leonardo a už jsme neměli možnost kvůli karanténě jej dodělat, tak na děti čeká. Na druhé části stolu připravuju pro děti překvapení, které chci zveřejnit teď v rámci Open House a jedno, pokud to stihnu, tak bude i pro studenty. No a jinak vidíte
všechny možné pomůcky, které používáme při programech pro děti ze základních škol. Je tady náhražka cihel, je to délkový a šířkový přesný rozměr cihly. Na výšku jsou to 2 cihly, to mají děti hodně rádi. Samozřejmě tady máme klasickou tabuli, i když tu zatím moc nepoužíváme, spíš se na ně děti vozí pro radost, než že bychom si na ní nějak striktně zkoušeli metody Marie Terezie, neboť právě protože jsme neškola, učíme jiným způsobem. Nebo se snažíme spíš přes emoce a vžití se do problematiky. Takže když učíme územní plánování, protože já jsem hlavně územní plánovačka a urbanistka, tak se snažím dětem ukázat od různých měřítek až po to uchopitelné a trénujeme to například na Robinsonově ostrově. Nebo s těmi nejmenšími používáme mnemotechnické pomůcky, tak jako člověk má kostru, anatomii, tak stejně tak stavba má nějakou kostru a principy a anatomii by se dalo říct. Jindy se tato místnost promění na promítací malý sál. Je to na podzim v rámci festivalu Den architektury a filmová architektura, kdy promítáme v Brně snímky, které by vlastně nemohly jít do velkokapacitních kin, filmy o architektuře a snažíme se zprostředkovat tyto věmy vlastně veřejnosti i v lokalitě Brna, aby byly nejenom vázány na Prahu. V tom případě se odsune stůl, nasune se sem daleko víc židlí, na tabuli se zavěsí plátno a jedem. Stejně tak tady probíhají kurzy angličtiny pro architekty, protože jsem přesvědčená, že je to velice důležité a že sice mladá generace z části umí velice dobře, ale z části, když přestane angličtinu používat, tak už se nechytá. To stejně se týká nás, i když jsme angličtinu dělali od gymnázia, tak musíme neustále trénovat. No a možná nakonec takové pozvání, než budou vyvěšeny pracovní listy pro děti a pro studenty, tak na stránkách Lidského mraveniště můžete otevřít samostatnou podstránku soutěž, do které se buď můžete jenom začíst, udělat si pohodu a odhalovat souvislosti mezi oborové, protože samozřejmě architektura je skvělé dějiště, také politologie, dějin, zeměpisu, jak už jsem říkala, psychologie, sociologie. Pro mě je to dějiště všech těch věd. A ta soutěž má 3 vědomostní kategorie. Buď si budete jenom pročítat, protože každý den jsou zveřejňovány odpovědi z minulého dne na otázky minulého dne a dávány nové otázky, nebo můžete soutěžit nějaké drobné věcné ceny a dozvídat se něco víc, nebo si vaše znalosti, které máte, tak protrénovat, obnovit, oživit a stát se členem velké rodiny architektů nebo architektury. Moc krát děkuju za vaši návštěvu, za to, že jsem mohla tímhletím prostřednictvím ukázat školu i dětem a lidem, kteří sem zatím ještě nepřišli osobně.